Ahoj, jmenuji se Štěpánka, jsem terapeutka metody Cesta a natáčím tohle video, protože jsem se hodně zamýšlela nad tím, jak vlastně v téhle nelehké době podpořit vás všechny, kteří jste se rozhodli vydat se na nějakou cestu změny. Pokud už nejste spokojení s něčím, co máte v životě, něco vám neslouží, může to být klidně jenom pocit nespokojenosti, i když třeba si nejste úplně jistý, odkud to pramení. A nebo se nám děje něco, třeba opakování nějakých událostí, které třeba nás omezují v životě, nebo prostě přináší nějakou nespokojenost, nebo můžeme být plní vzteku. Je tady spousta negativních emocí, které tato doba přináší a já tady jsem o to, abych vás podpořila, abych vám pomohla vystoupit z tohoto začarovaného kruhu a najít nějakou pevnější půdu pod nohama, větší sebejistotu, větší klid, který by vlastně jste mohli si přinést do svého života. A důležitá je teda ta změna. Chápu, že změna může být pro spoustu lidí velice náročný okamžik, může to být těžký rozhodnutí, těžká cesta, ale bohužel to bez ní nejde. Není možné něco změnit, neudělá se to samo, vždycky to vyžaduje od nás nějakou akci. A i přesto, že se nám do ní nechce, protože jsme zvyklí žít si ve svých vyjetých kolejích, a i třeba nám v tom dobře není, ale jsme na to zvyklí, víme, co nás čeká, a tahle jistota je pro nás mnohdy důležitější než to, že můžeme něco získat. Ale můžete mi věřit, že když ten krok uděláte, takže na konci vás čeká opravdu velká odměna. Tahle odměna může být v podobě toho, že získáte velkou sebejistotu, sebedůvěru, sebehodnotu. Dokážete řešit svoje potíže v mnohem větším klidu, ve větší jistotě. Dokážete třeba odstoupit na chvíli a zhodnotit třeba s nadhledem trošku tu věc, která vás čeká rozhodnout nebo vyřešit. A já si myslím, že tohle jsou nemalý bonusy, že je to opravdu velká odměna. A samozřejmě do budoucna se tyhle věci můžou jenom zlepšovat. Takže budu natáčet videa, kde vám budu dávat návody, jak na to, nějaké nástroje, které budete moct používat i doma, běžně, v každodenním životě. A vychází to nejen z metody Cesta, ale i z jiného učení, který vlastně jsem za poslední roky prošla, co jsem nastudovala od spoustu různých autorů. Budu vám dávat i odkazy třeba, nebo nějaký zdroje, nicméně já pro vás vyberu už, zjednoduším to a vyberu už ty nástroje, které se mi třeba teda osvědčily přímo v praxi, nebo který používám sama a ty, které vlastně pro mě zjednodušily i mě tu cestu za vnitřním klidem. Takže se můžete těšit na mých webových stránkách www.stepankavesela.cz. Budu dávat odkazy i na Facebook. A vlastně k těm videím najdete vždycky i nějaký článek na tom blogu na webových stránkách. Takže pokud je někdo netrpělivý a nechce se mu čekat na další video, můžete samozřejmě psát e-maily, můžete volat, můžete se ozvat jiným způsobem. Na stránkách jsou kontakty veškeré. A ostatní se můžete těšit na další video, kde teda si řekneme už nějaký konkrétní nástroj k tomu, jak začít. Takže mějte krásný den.